Vašiku, já na tebe mám dotaz. Jestli pak víš, co to jsou slova nadřazená a podřazená? Nadřazená jsou... Vašika, já poslouchej. Nadřazená jsou třeba ovoce a podřazená je třeba mandarinka, borůvka. Výborně. Vždycky to slovo, který je, má nějaký společný znaky pro další jiná slova, tak se mu říká nadřazené. Tak. Kájo, teďka jsi slyšela, co to je slovo nadřazené a podřazené. No. Tak a teď se podívej na to první. Řekni mi všechny ty obrázky, které tam vidíš. Větrnice, rohlík, kuře, salám. Vašiku, dokázal by si říct, co je slovo nadřazené? Jídlo. Výborně. A teďka Vašik zase zkusí říct pro změnu pod tím. Postel židle, stůl, křeslo, houpací křeslo. Tak Kájo, co pak je tomu slovu asi nadřazený, těmhletím slovům? Nábytek, ano. Když řekneme nábytek a řekneme slovo nadřazené a když máš říct slovo podřazené, tak řekneš, ale může tam patřit. Dokázal by si říct, Vašiku, ještě nějaké jiné slovo podřazené, slovo nábytek? Nábytek, to nevím. Skřínka, výborně, Kájo. Vašiku, ještě něco jiného, co je nábytek? Jo, to možná vy. To je třeba... Polička, výborně. Ještě něco jiného, Vašiku, tě napadá? Co třeba na čem tady sedíme v obýváku? Gauč! Výborně, tak. Kája řekne zase obrázky, který vidí a řekne a zkusí mi říct, jaký je slovo nadřazený. Vašiku, sodňuj si o nohy. Nadřazený je nádobí, dobře. A řekni mi ty obrázky, které tam vidíš. Dokážeš to všechno pojmenovat? Hrnec, hrníček, tavíš, miska. Mm-hmm. Dokázal by si mi říct, Vašiku, kolik slovo hrníček má slabik? A se prosím tě normálně. Ano, děkuju. Hrníček, 4. Mm-hmm. Dokázal by si mi říct, Vašiku, kolik to slovo má samohlásek? Slovo hrníček. Počkej, A, E, I, O, U, že jo, to je... Mm-hmm, to jsou samohlásky, ano. Kolik pak to má samohlásek? Kájo, kontroluj ho. Tak jednu asi ne. E... Hrníček. Ček. Kolik pak to má samohlásek? Samohlásky jsou A, E, I, jo, počkej, O, U. E a I, 2. Ano, hrní, tam je I, ček, E. Dvě samohlásky má to slovo. Dobře. Zase opět podíváme se nahoru. Takže, oblečení. Dobře. Čepice, kalhoty, dolní tričko s rukávem a ponožky. Dobře. Vašiku, dokázal by si říct ještě nějaké jiné slovo podřazené? Podřazené tohle tomu. Mhm. Klobouk. Mhm. Dobře, Kája. Svetr. Dobře. Svetra, boty. Mhm. Mikra. Dobře. Montérky. Dobře. Já jsem takový, tak. Co máme ty zimní. Co máme dál? My jsme takový ty zimní. Co pak máme dál, kluci? Co tam je dál za obrázky? Takže, ovoce. Banán, jablko, hruška, jahoda. Mhm. Dobře. Co je teda? Je to ovoce. V čem je důležitý pro nás ovoce? Jsme jedli ovoce je pro nás důležitý k zdraví. Ano, počkej, a zdraví proč? Aby jsme prostě... Co pak obsahuje ovoce? Vitamin D? Ne, vitamin. No, vitamin C! Hlavně nejvíc vitaminu C, ano. I já, protože ho měla potřebu tady na nechtíti, protože ho tam opadnou kůžičku. Tak, dobře. Tak, co pak máme v té poslední řadě? Co pak tam máme? Takže, jsou školní potřeby, ne? Asi školní potřeby, ano, co pak tam máme všechny? Batoh, nůžky, pero, oktovka. Ne, tak a Vašiku, ve slově nůžky, co si myslíš, že napíšeme uprostřed? Bude tam ž, anebo š? Ž. Ž, a proč pak ž? Jak to pak to odůvodníme? Dvě nůžky. Ale to tam slyším zase ž, anebo š. Co pak musíme udělat s tím slovíčkem? To jsme se ještě neučili, učili jsme se to jenom na konci. Jak pak bys to zkusil odůvodnit, proč je tam ž a není tam š? Řekneme si, že je hodně... Nůžek a ne nůžek, že jo. Tak, výborně.
Dobře, tak.